Byla Radova na Krejčíře hodiny po jeho útěku před 16 lety. Chaos v policii i mezi Krejčířovými bodyguardy. Ještě den poté, co Radovan Krejčíř ze své vily uprchl, byl celý dům obsazený bodyguardy. Dnes je vila prázdná. Vylomené jsou i přední dveře. Ty ústí do tunelu, kterými se vchází do vily. Právě tímto tunelem se do vily dostávají zloději, kteří vilu už několik let rabují. Vylámané jsou i bezpečnostní kamery. Na zahradě leží zbytky počítačů. Zloději uřezali kabely od elektroinstalace. Do dražby na konci listopadu proto exekutoři posílají dům s vyvolávací cenou 21 milionů korun. Původně bylo v luxusním sídle i akvárium se žralokem, drahý nábytek a obrazy. Vevnitř je to vystěhováno. A zatím jsme to nijak nezařizovali. Vilu výrazně poničil požár a Krejčířova žena ji už počátkem roku chtěla přepsat na stát. To ale soud zamítl. Se jedná o majetek, který, když je tady dotčen exekučním příkazem, není možné jej převést na jiného vlastníka. O svou vilu v Jižní Africe už Krejčíř přišel. Tamní daňový úřad ji nechal vydražit. Předtím si dům mohli prohlédnout novináři. V Jihoafrické republice si Krejčíř odpikává 35-letý trest, mimo jiné za pokus o vraždu. Já bych návrat pana Krejčíře do České republiky pokládal za velké bezpečnostní riziko. Žádost o vydání Radovana Krejčíře do Česka je stále platná. Urychlit ji mohou pouze jednání mezi oběma státy. V posledních letech se ale žádná neuskutečnila. Jiří Hynek, Česká televize.